Ta idea téhle přednášky vznikla tak, že jsme v poslední době, za poslední dva týdny, byli s kolegyní Kamilou ze spolku dvakrát na přednášce o metropolitním plánu. A myslím, já osobně to mám teda tak, že přestože si myslím, že se dost zajímám o věci veřejné, tak co se týče metropolitního plánu, tak pořád ještě je to pro mě dost španělská vesnice. A říkal jsem si, že by bylo dobré, abychom do té problematiky pronikli trochu víc a že možná to ocení i další lidi z našeho okolí. A tak se zrodila myšlenka uspořádat tuhle přednášku. Já to nebudu protahovat. Vítám tady přednášející Anu Vinklárkovou z organizace Arnika. A děkuju, že jsi přišla a tím ti předávám slovo. Já moc děkuji za pozvání na takovéhle místo. Jo. Já jsem hrozně ráda, že slyším, že tady pod námi je pekárna a tady taky pod náma kavárna a komunitní prostor a jsme vlastně uprostřed obytný čtvrti. To je přesně tak, by to město mělo fungovat. A já se vůbec nedivím, že se jako neorientujete v územním plánu, respektive v metropolitním plánu. Já jsem odborník, mám problém se v tom zorientovat. Je to neuvěřitelně jako složitý, ale já se vám pokusím to aspoň, co budu mít usnadnit. A než se do toho pustíme, tak se vás, a budu se snažit opravdu jako úplně jako od základu, kde vůbec to člověk najde a jak vůbec se v tom má zorientovat. A než začnu, tak se vás zeptám, kdo vůbec z vás někdy otvíral nějaký územní plán, jako tuší, co to je? Jo, takže dobrý. A kdo z vás je třeba z nějakého jako spolku nebo z jakékoliv iniciativy, která se nějak zajímá jako o své okolí, jako bydliště nebo svoji čtvrť nebo cokoliv? Jo. Skvělý. Tak přesně takový lidi ve městě potřebujeme a je potřeba, aby vlastně oni měli šanci, přestože je to tak jako výsostně odborná věc, tak do takových jako věcí promluvit. A to je třeba věc, o kterou v Arnice jako hodně řešíme, že my se hodně zabýváme účastí veřejnosti právě jako v takových procesech. A přijde nám, že třeba město v tomhle, i když se snaží kolem metropolitního plánu dělat jako nějakou kampaň, takže vlastně to jako není dostatečné, na to byste všichni jako dozvěděli a všichni hlavně tomu jako porozuměli. Tak jenom úplně ve stručnosti popíšu, jak to funguje dneska. Já často slýchám i od jako nejvrcholnějších pražských politiků, že nemůžou přeci regulovat nějaké pozemky, protože to je soukromé vlastnictví. Ale ono to je přesně opačně. Oni regulovat můžou regulovat velmi zásadně a můžou regulovat územním plánem. Územní plán je jako neuvěřitelně mocný nástroj, rozhodují o něm pražští zastupitelé, nikoli na městských částech, ale na hlavním městě Praze. A mohou vlastně v mezích zákona dost jako výrazně ovlivnit, jaký ten územní plán bude. Mají tam jako velkou vůli v tom, co mohou říct. Mohou říct, že tady bude, já nevím, čtvrtní skopodlaží dobu, nebo že tady budou, když to přeženou, mrakodrapy. A to můžou udělat i ve všech ostatních jako složkách. Jsou tam nějaké limity, není to úplně, jako teď to trošku jako zjednodušu, ale opravdu vlastně to jejich, ten jejich názor na ten rozvoj území a na to jejich zvednutí ruky o nějaké změně územního plánu nebo o tom územním plánu vlastně má jako obrovskou moc v tom městě. A proč tu moc ta veřejná sféra má, je proto, že město je neobnovitelný statek. A to nejenom proto, že máme omezený počet pozemků, které můžeme nějak využít, ale především proto, že vlastně to kulturní prostředí, které my všichni spolu vytváříme, to, že jdete ráno prostě do práce a cestou si koupíte snídani, protože tam je prostě obchod a je tam prodavačka, která vám tu snídani prodá, takže to všechno funguje, to, že dojedete do té práce tramvají nebo metrem nebo autem, to je jedno. Tak to, že to všechno funguje, je vlastně nějaká jako obrovská hodnota, kterou my si musíme jako velmi vážit a i když něco třeba funguje líp, něco hůř, ale funguje a s kterou musíme jako hrozně citlivě pracovat. A proto máme územní plánování a proto vlastně můžeme regulovat soukromé vlastnictví. A proto si nemůže každý jako se svým pozemkem dělat, co chce. A když pražští zastupitelé říkají, jako, že je potřeba se dohodnout s těmi developery, tak je to trošku, jako když si developeři psali nový stavební zákon. Jo? Jako můžou se s nima dohodnout, ale oni je vlastně mají hlavně především regulovat. Takže pokud oni jako nahlíží na územní plán přes dohodu s developery, tak už mají vlastně dost zkreslený pohled v tom, že oni by měli hájit především veřejné zájmy a především jako ty developery regulovat. Veřejných zájmů máme jako velké množství, nebudem si tady jako
jmenovat všechny, nebo třeba pak můžeme jako o tom diskutovat, ale nemyslím, že to je potřeba. Ale opravdu na, tady máme prostě jeden příklad a to je to, jak má každodenní pohyb po městě, tohle je výzkum dělaný na fakultě architektury jednou doktorantkou, jaký má každodenní pohyb po městě vliv na obezitu a na obezitu dětí. Takže to, jestli budeme nebo nebudeme mít město krátký vzdáleností, to je, jestli se budeme po městě pohybovat pěšky, nebo jako zvolíme dopravu, má jako přímý vliv na naše zdraví. Není to zdaleka jedno. A když si vezmu veřejnou infrastrukturu, včetně občanské vybavenosti, tak ona není nafukovací. Prostě nějaký počet lidí v parku znamená, že se v tom parku budete cítit příjemně a projedete se tam s dětmi na kole a bude vám tam dobře. A když ten park bude tak narvaný lidmi, že už vlastně kolem sebe nebudete mít pořádně místo a nebudete moc jako s dětmi se pořádně projet, určitě to znáte, já nevím, já to znám ze Stromovky nebo z Parukářky, že za hezkého odpoledne ve všední den opravdu si jako skoro šlapete s někým na paty. A to jako Praha je na tom z hlediska parku ještě dobře. Takže když třeba se pak dozvíte, že město plánuje nějaké nové kapacity výstavby, tak vlastně ruku v ruce s tím by měla jít veškerá občanská vybavenost, veškerá infrastruktura a veškeré parky, protože pokud to tak není, tak dojde ke snižování kvality života, protože ta nová výstavba bude využívat tu vybavenost z těch stávajících čtvrtí. Dneska máme územní plán z roku 99, který většina z vás zná, tak asi nemusím vysvětlovat. Ten územní plán funguje dneska tak, že když si podíváte na jakýkoliv pozemek po městě a kliknete si do něj, tak se vám zobrazí taková tabulka, která možná na první pohled pro někoho, kdo to nezná, vypadá trochu složitě, ale ona vlastně až tak složitá není. Ta tabulka vám rovnou řekne, co na tom pozemku můžete postavit a jakou to může být kapacitu. To, co můžete postavit, je dáno tím, jestli je to smíšené využití nebo obytné využití nebo převážně obytné využití. A máte tam přesně vypsáno, co můžete postavit a co nemůžete postavit. A tím koeficientem, tím písmenkem je dáno, jakou to může mít kapacitu. Nestanovuje současný územní plán, jakou to bude mít výšku, až na to, že máme nějaký limit výškových staveb jako v centrální části města, ale hodně hrubý, tak nestanovuje jako výšku a nestanovuje vlastně další nějaké podrobné prostorové požadavky na to, co tam má vzniknout. Stanovuje ty kapacity a ty funkce, což je vlastně pro ty požadavky na tu veřejnou infrastrukturu a na tu veřejnou vybavenost základní. Jo. To je, nerozhodujete o tom, jak to město bude vypadat, ale o tom, aby prostě fungovalo. Ten územní plán současný tak prodělává obrovské množství změn. Jenom za tohle volební období jich je asi 750. Když tak tam budou ještě další židle, ať nemusíte sedět na zemi. A já vám ukážu na příkladu jedné z nich. O těch změnách zase rozhodují zastupitelé a já vám ukážu na jednom příkladu, co vlastně taková změna úplně jednoduchá, jenom navýšení koeficientu znamená. Je nějaká územní studie, podle které se má stavět výstavba. Tady ta zeleň, to jsou židovské pece, ta zelená plocha. A ta zastavba je pod židovskými pecemi. Přijde investor s nějakou územní studií, že chce stavět, přinese to na město, tam mu to schválí, že teda jako se jim to líbí, že je to pěkně zelený a že on podle toho může stavět. A on přinese novou územní studii, že by chtěl navýšit koeficient a představoval by si zástavbu trochu vyšší. A přinese zase takovéhle jako pěkné vizualizace a zastupitelé řeknou, nebo nejprve výbor, pak zastupitelé, na to trošku složitější ten proces, že to je v pořádku, že to tak může být a odhlasují mu to navýšení toho koeficientu. A potom, když už se ty byty prodávají, když on už třeba získá územní rozhodnutí, tak už vidíte vizualizaci, která trošku víc vás přiblíží k realitě toho, co vlastně to území čeká a takhle to pak dopadne. Jo, takže vlastně developer dokázal tím vlastně, co přinesl, tak dokázal výrazně zhodnotit své pozemky. On tím, že si navýšil ty kapacity, tak to jsou pro něj rozdíl v desítkách milionů, na co si přijde. A město si tady v tom případě nevyjednalo nic. Nevyjednalo si žádnou veřejnou vybavenost, žádné příspěvky, což se teď trošku mění, už se zavádí příspěvky developerů. A nevyjednalo si ani to třeba, jak se to má vztahovat jakoby k té ulici a k těm
okolním veřejným prostranstvím. A dokonce třeba ten development si takhle jako uřízne jako z židovských pecí. A vlastně, když dneska chcete jít z této strany na židovské pece, tak to musíte celé obcházet, protože tam prostě ani neprojdete. Jo, tak to je přesně příklad, jak se to dělat nemá. A to je jedna malá změna, jenom jakoby navýšení koeficientu. Není to jakoby funkční změna toho území. A těch změn, tohle třeba příklad jako ze Žižkova, tak těch změn probíhá velké množství a teď jsou v různých fázích, takže je to často nekoordinované. Na tom Žižkově se to snaží měnit, že právě se to snaží jako projednávat společně. Praha chce, aby všechny tyhle ty změny byly nějak skoordinovány mezi sebou. A třeba i na takhle velké brownfieldy, jako je to nákladové nádrží na Žižkově, tak probíhají změny způsobem, že vlastně je navrženo smíšené využití a kapacitní zástavba. Takže to smíšené využití developerovi umožní, že tam bude mít jako skoro cokoliv. A město si tam vyjednává nějaké školy, něco na oplátku, což bude mít jako ve smlouvách. Jo? Není to v tom územním plánu a je to ve smlouvách, což je trošku špatně z toho důvodu, že pokud je to v tom územním plánu, tak na ty školy má obec předkupní právo a tudíž má jistotu, že se k těm pozemkům dostane, nebo ne úplnou, někdy je třeba problém dohledat vlastníka, ale má poměrně vysokou míru jistoty. Když vlastně v tom územním plánu nebo v té změně si nenadiktuje, co chce, tak má velkou míru nejistoty a nechává vlastně na trhu, co tam vznikne. To ten investor ve chvíli, kdy je schválena změna územního plánu, on si může žádat o územní rozhodnutí a to už je záležitost státní správy a to řekne, je to v souladu s územním plánem, je to v pořádku. Takže on tady může, když budou nejvýhodnější byty, stavit byty, když bude pro něj nejvýhodnější tam mít, já nevím, soukromou reprodukční kliniku, jak tam bude mít soukromou reprodukční kliniku. Jo, to, co ve chvíli pro něj bude nejvýhodnější. A zase vlastně to schvalování probíhá na základě nějaké územní studie, což jsou vlastně obrázky, jak to dopadnout může, ale taky nemusí. A to riziko je tam velké. Těch změn jenom za tohle volební období je 750 a nikdo vlastně neudělal kumulativní posouzení těch změn, co to znamená pro Prahu, když se všechny ty změny schválí. Protože když to mělo být zadáno, tak na městě řekli, že už je blízko horizont přijetí metropolitního plánu a že tudíž tu kumulativní posouzení nebudou dělat, protože budou posuzovat jako až ten metropolitní plán. Takže vlastně to, co to s tím městem udělá, nikdo neposoudil ani třeba ty velké změny, které se týkají těch brownfieldů. A dostanu se k metropolitnímu plánu. A on vlastně, metropolitní plán oproti tomu stávajícímu, výrazně jako mění přístup v tom, jaké vůbec používá regulační nástroje. Mění ho tak, že sami autoři metropolitního plánu tvrdí, že ten územní plán by měl být flexibilní, že by vlastně neměl podléhat tak častým změnám a argumentují tím, že ty změny územního plánu jsou pro město drahé, protože tam vlastně ten proces toho pořízení, kde vlastně musí ty úředníci to všechno jakoby zprocesovat, pohlídat, ono to není jenom jakoby tu změnu nakreslit, to je vlastně jako z toho skoro to nejsnažší, ale oni musí to projít všemi těmi fázemi, veřejným projednáním a tak dále, oni musí vypořádat připomínky a tak. A že tenhle proces jako je drahý, takže oni tvrdí, my uděláme flexibilní plán, který nebude potřeba měnit. Ale vlastně ta flexibilita sebou nese jako poměrně velké riziko v tom, že když toho zregulujete jako málo, tak ten územní plán, který nic jako nenařizuje, zároveň vlastně skoro nic negarantuje. Takže to je trošku princip, jako kdybychom tam měli tu jako velkou smíšenou plochu. Tak to je jeden jako ze základních principů metropolitního plánu. Druhý je ten, že jeho autoři, že jeho autoři vlastně docela po právu tvrdí, že co ten současný územní plán neumí, je chránit jako charakter toho území. Že vlastně ten současný územní plán nereguluje ani výšky, nereguluje vlastně nějaké prostorové charakteristiky toho území. A autoři metropolitního plánu tvrdí, že vlastně že Praha je jako velmi pestrá, na tom se samozřejmě shodneme, že má nějaké lokality, a že je potřeba chránit a rozvíjet charakter těch lokalit. Což samozřejmě je jako v pořádku, ale o chvíli později si ukážeme, jak to vlastně dělají a jestli to funguje nebo nefunguje. Tak to je druhý takový princip. A třetí princip je, že metropolitní plán reguluje výšky.
Ale ty výšky reguluje systémem štveců, které mají 100 na 100 metrů. A když si to vezmeme takhle v měřítku celé Prahy, tak ty šedé štverce jsou odvozeny ze stávající zástavby. Ty modré jsou jakoby nově navrhovaná zástavba. A ty červené jsou lokality, kde metropolitní plán navrhuje věže nebo nějaké jako vyšší stavby. Někdy jsou to opravdu věže, jakože to je třeba 21 podlaží. Někdy jsou to třeba 12 podlažní budovy, jo, že to není vlastně až tak vysoký dům, ale stále jako vyšší než jako běžná pražská zástavba, která jako často je šestipatrová. Když se podíváme tady na tu regulaci, tak to číslo v tom čtverci, když se na něj podíváte, tak si říkáte, tady je číslo 6, to znamená, že tam můžu postavit 6 pater, ale ono to není tak jednoduché. Vlastně celý ten metropolitní plán má tu velkou nevýhodu, že v tom současném plánu zjistíte opravdu na jedno kliknutí, co můžete a nemůžete. Jo? Pak ještě třeba záleží na to, jestli vám povolí něco památkáři, jestli po vás bude něco chtít městská část. Ale vlastně tu základní orientaci, jako jak zhruba velkou budovu a jakého funkčního využití můžete postavit, tu získáte okamžitě. V metropolitním plánu to tak není a vlastně celé to jeho čtení je jako poměrně složité, protože vy musíte zkombinovat několik různých věcí a to jednak právě různé části toho výkresu, to ještě za chviličku ukážu, a různé části, textové části, abyste se vlastně dozvěděli, co vůbec v tom území může vzniknout. Takže vlastně pochopit celý ten systém, třeba i mě jako odborníkovi, dalo docela práci a stále se ještě chodím ptát do kempu, do Centra architektury a plánování a městského plánování, kde je v současné době výstava až do konce června a mají tam služby právě zástupci autorů metropolitního plánu a zástupci pořizovatele, což je odbor rozvoje magistrátu. No a dokonce i třeba někteří z nich, když se jich na něco ptám, tak vlastně mi třeba neumí úplně odpovědět. Jo? Takže vlastně ta míra nejistoty a ta jako právní nejistoty a té vymahatelnosti potom toho metropolitního plánu bude jako poměrně vysoká. A je to jedno z jeho největších rizik. Ale to jsem trošku odbočila, se vrátím zpět k té podlažnosti, protože tam mi přijde, že jako ještě není tak složitá na to pochopení jako ty některé další části. Takže máte ten základní výkres čtverců, vy si můžete potom v té aplikaci, možná ukážu rovnou prakticky, vy si otevřete aplikaci, kterou najdete, dáte metropolitní plán, když dáte do Google, tak na vás hned vypadne metropolitní plán EU. A tady máte rovnou odkaz na připomínky, k tomu se dostaneme později. A na nějaké, tady je třeba odkaz na to, kde jsou ty kontejnery různě po městě, po různých městských částech rozmístěny, nebo na nějaké přednášky, debaty, které se teď k metropolitnímu plánu dějí. A když se chcete podívat do metropolitního plánu, tak si jdete takhle dolů a přijdete si do té aplikace, která občas je přetížená a nefunguje, docela často teď. Tak uvidíme, co se bude dít. Když by vám ta aplikace nefungovala, tak je potřeba jít na úřední desku magistrátu odboru rozvoje. Dáte si úřední desku magistrátu, tady nalistujete odbor rozvoje. A tady vidíte, tady si najdete metropolitní plán, protože to vlastně oficiální zveřejnění toho metropolitního plánu probíhá takhle. Veškeré změny územního plánu a všechno ostatní vlastně je na téhle elektronické úřední desce, kde vlastně si musíte třeba sami hlídat, že se tam něco takového objeví. Nechodí vám někde nějaké upozornění, prostě nedozvíte se to. Kolem jako metropolitního plánu zrovna jako se i pro snaží dělat nějakou kampaň, a třeba změny územního plánu si musíte takhle hlídat. A tady se dozvíte, kdy probíhají veřejná projednání a tak k termínům se dostanu na konci, takže to teď nemusíme zatím hlídat. A tady se dostanete na zase jako rozhraní a tady si musíte najít metropolitní plán. A my, abychom vám všechno tohle usnadnili, tak na to, abyste se takhle složitě nemuseli dobývat, kde tady v tomhletom jako zmatku teda najdete ten metropolitní plán, tak na webu Arniky máme návod pro veřejnost a tam vás jako odkaz pošle přímo na
přímo na tu aktuální verzi metropolitního plánu. Jo, tady byste se museli takhle, pardon, to jsem špatně, tady byste se museli takhle složitě dostávat na... obecné povahy. Tady do toho rozhraní. Jo, a odkaz tady v tom rozhraní najdete úplně kompletní metropolitní plán, včetně textové části odůvodnění všeho. A odkaz na to najdete na webu Erniky, abyste ho právě nemuseli takhle složitě hledat, protože to je, jako vidíte, že i já s tím mám problém, to s tím pracuji v podstatě denně. Takže tady najdete metropolitní plán, kdyby nefungovala ta aplikace, a i v případě, že funguje, tak budete pravděpodobně potřebovat textovou část. Územní plán má takzvaný výrok, což je to, co bude platit tam. Ta část, která je právně závazná pro stavební úřady, pro právníky, pro všechny, která by měla být mít právně jasný výklad. U metropolitního plánu to bohužel tak úplně není, ale mělo by to tak být, což je tady ta část. A potom má odůvodnění, kde je vlastně komplexní zdůvodnění toho přijatého řešení a posouzení vlivu na životní prostředí. Jo. Takže vás, jako to vás prozatím to zajímat tak nemusí, ale určitě vás bude zajímat ta textová část toho výroku, protože bez toho vlastně se v metropolitním plánu vůbec nezorientujete. Já se vrátím do té aplikace. Tohle, co vidíte, tak je hlavní výkres, a vy, když si tady budete chtít tady v tom hlavním výkrese zjistit v nějakém území, jaká tam je teda ta výška navržená, tak si tady můžete zapnout i ty výšky, což je jedno tady z těch schémat, když si nebudete pamatovat, které, tak to jako proklikáte, to není tak hrozné. Můžete si tam pod to dát třeba i jako podkladovou vrstvu mapu, abyste viděli, měli se vlastně zorientovat v té mapě, a tady teď, jo, já musím zapnout více vrstev. A vy si můžete vlastně zapnout těch více vrstev, ten základní výkres je, pardon, tohle vypnem. Takže když si teď dáte ten hlavní výkres a dáte si tam k tomu ty výšky, tak vlastně dostanete nějakou jako základní informaci, co se teda tam může dít. Ale ještě dovysvětlím, že to ještě stále není úplně tak jednoduché. A když byste třeba chtěli, on vlastně ten základní výkres až tolik nepotřebujete, to za chviličku ještě vysvětlím proč. Já ho teď vypnu a nechám tam tu regulaci. A my si tam můžeme dát pod to třeba mapu, jo, když se budeme chtít tady najít. Třeba tady u nás náměstí Bratří Synků, tak si ho najdete v mapě, dáte si tam, zapnete si tam ty výšky a najdete si to, jo? Takže tady vidíme třeba v okolí, že tady máme výšku zástavby nějakých 6, někde třeba 8 pater, takže víceméně stávající zástavba. Jo, tady, nebo takhle, náměstí Bratří Synků 4, 6, takže tady jako se nic dramatického jako v tomhle ohledu neděje, co se týká výšek. A teď se ještě vrátím zpátky do té prezentace k tomu čtení těch výšek metropolitního plánu, protože ono to ještě není tak jednoduché. Když máte ten výkres výšek, tak tam se dozvíte nějakou jako základní informaci. To číslo, když tam máte třeba 6, tak neznamená automaticky, že tam vznikne 6 podlaží, ale vznik znamená, že to je, když si otevřete legendu toho výkresu, že to je rozmezí 4 až 6 podlaží, co tam může vzniknout. A to, kolik podlaží tam může vzniknout, závisí na dalších věcech. U těch šedých se musí brát ohled na charakter okolí. Takže když máte třeba číslo 6, ale máte v okolí jako samé 4podlažní domy, tak by tam měl vzniknout 4podlažní dům. Je trošku problém v tom, že třeba i dneska používá územní plán takzvané stabilizované území, což je území bez těch koeficientů. Ten koeficient, který mi říká vlastně metry čtvereční hrubých podlažních ploch, co tam může vzniknout, tak ten je pro stavební úřad jasný. Tam jako nepustí stavební úřad ani metr navíc. A tam, kde je v současném územním plánu ten koeficient není, kde je takzvané stabilizované území, tak ten stavební úřad by zase měl jako vycházet z toho charakteru toho okolí.
ale jako v praxi víme, že se to tak jako dost často neděje, že vlastně třeba ten stavební úřad tam pouští jako víc, že pouští třeba bytové domy do vilové čtvrti a podobně. A že dost často právě to odvodně odboru územního rozvoje, takže vlastně najde něco jako většího v okolí a na to se odvolá. A třeba na právě stabilizovaná území běží desítky soudních sporů, které ještě jako nejsou vyřešené. Třeba právnička, která s námi spolupracuje, tak právě jako to je jedno z nejběžnějších věcí, co dělá a má na to desítky soudních sporů. Takže vlastně dokonce třeba jsem si žádala odvolání IPRu, kde třeba sám IPR právě napadal někde nedodržení pražských stavebních předpisů a výšek a odvolával se, že to vlastně nesouhlasí s tím charakterem území. A i IPR byl v těch odvoláních neúspěšný. Vlastně ministerstvo mu to zamítlo. Jo. Takže tady je velké riziko v tom, že vlastně IPR chce používat nástroj, o kterém sám ho má problém jako vymáhat. Jo. Tak to si myslím, že zrovna jako riziko. Ale na druhou stranu, když si projdete ta čísla, tak těch stabilizovaných územích jsou opravdu třeba nejčastěji ty šestky, občas někde nějaká osmička. Tak si myslím, že i kdyby to bylo těch šest podlaží, že to vlastně není až takový problém. Že v těch čtvrtích jako typu tady jako Nusle, Holešovice a další jako podobné čtvrti, tak když si vezmete, co se staví v poslední době, tak i když se tam třeba postaví osmipodlažní dům, tak on má nižší konstrukční výšky a vlastně je skoro stejně vysoký jako stávající zástavba. Jo. Takže tohle si myslím, že až tak zásadní jako problém nebude. Problémy nastávají samozřejmě tam, kde jsou navrženy nějaké věže. A pak je tam ještě taková krásná schovaná věc, protože vy už si myslíte, že třeba tady z toho víte tu výškovou regulaci a že to může být spíš jako nižší, než je tam to číslo, nikoli vyšší. Ale pak si musíte právě projít jako celou textovou část. A v hlavě 3 je regulace výšek a jeden z těch paragrafů říká nějaká pravidla pro dominanty. A vy se dozvíte, že na lokálních a metropolních třídách můžete navýšit o podlaží, to samé na lokálních a čtvrťových náměstích a na nárožích ještě můžete jako o 2 podlaží na třetině výšky a tohle to všechno můžete ještě posčítat. Takže se musíte potom zase vrátit do metropolitního plánu, do výkresu infrastruktury. Tohle teda neplatí v památkových rezervacích a památkových zónách. To si památkaři vymohli, že tam to nebude. Takže nejprve se musíte podívat, jestli to vaše okolí je v památkové rezervaci nebo památkové zóně. Pokud je, tak to pro ně neplatí. A pokud není, tak se musíte podívat do metropolitního plánu, nejlíp asi do výkresu infrastruktury. Jo, a já tam teď to mám víc, tak já to povypínám. U regulaci se teď vypneme a dáme si ten. A tady ve výkresu infrastruktury se pak dozvíte, jestli vlastně to náměstí je třeba čtvrťové nebo metropolitní nebo ta ulice. Jsou to většinou. A já vám pak ještě najdu ten správný výkres, protože tady v tomto není, i mě se ty výkresy propletou. Ale jsou to většinou takové ty jakoby hlavní ulice v těch čtvrtích, třeba ty, kde jsou jako tramvaje, tak to jsou většinou jako nějaké metropolitní nebo čtvrťové třídy, nebo nějaká hlavní náměstí. Ale je potřeba si to jako zkontrolovat, jestli zrovna to vaše jakoby náměstí nebo ta ulice není zařazena do těch třeba čtvrťových, do těch metropolitních to bývají opravdu ta hlavní. A tohle je, tady z těchto všech věcí, když se je poskládáte, tak už se jako dozvíte tu výšku v tom okolí, která tam teda může vzniknout. Jo. A to je jedna ze složek toho metropolitního plánu. Potom další jako hlavní princip regulace, který metropolitní plán používá, jsou lokality. A když se podíváte, jak ty lokality fungují, tak nejsnažší máte si otevřít právě zase zpátky ten hlavní výkres. Tady se podíváme třeba do Jamrtálu, tady jsou Nusla dokonce společně.
tak když si kliknete do metropolitního plánu, tak vám vyskočí takhle okýnko, buď to se můžete podívat na tu lokalitu, anebo případně na transformační rozvojové plochy, na to se dostanu později. A abyste to nemuseli takhle čistého okýnka, tak je dobré si rovnou stáhnout takzvaný krycí list lokality, to mají všechny ty lokality, a rovnou tam máte i to odůvodnění. Nejsná z toho takhle z té aplikace, v případě, že aplikace nefunguje, tak vlastně si musíte stáhnout jako celý balík těch jako lokalit a v tom to hledat, a to se dělá opravdu špatně, takže doporučuji třeba, když ta aplikace funguje, teď zrovna funguje dobře, tak si ty lokality, které vás zajímají, jako stáhnout, a to prohlížení toho výkresu, to se třeba dá i v té jako offline verzi, ale zrovna jako najít si třeba tu správnou lokalitu, to je poměrně obtížné. A když se podíváte, co vám metropolitní plán říká o té lokalitě, tak jednak říká, jestli je zastavitelná, tak to je to tady jako v centru města čekáme, že bude asi zastavitelná, jaký má typ struktury a jestli je stabilizovaná, nebo je to nějaká transformační lokalita. A tady je právě důležité se podívat na ten typ struktury a zase se ho najít v textové části, zase ukážu, kde, proč a jak. A potom cílový charakter lokality, když se na to podíváme, tak to je většinou takový obecný popis. Jo? Lokalita Nusle je lokalita s brokovou strukturou, cílem je zachování prostorového uspořádání, tady popisuje nějakou transformační plochu. A je to vlastně takový, jako mně to přijde velmi obecný popis, jednoduchý nuslí. A to je dost problematické v tom, že kdyby ten popis byl třeba nějak jako konkrétnější, nebo třeba popisoval i jednotlivé části nuslí, nebo nusle byly rozděleny na více lokalit, tak vlastně nějakou prostorovou regulaci on řekne právním jazyce jako jasně. Když je tady takovýhle obecný popis, tak vám to vlastně mnoho neřekne. Jo? Takže tady ten popis, z toho se mnoho nedozvíte. A dozvíte se to, že to je obecná lokalita s blokovou strukturou. Takže zase musíte jít do textové části metropolitního plánu. Já si to možná najdu tady, to bude slyšet. A nebo ne, já vám to schválně ukážu, jak si to tam musíte najít. Takže víte, že jste v obytném městě, což je skoro celá Praha. Metropolitní plán rozlišuje území jako na obytné a možná ukážu taky ve výkrese někde, kde to uvidíme dobře. To, co je všechno bílé, nebo takhle, to není ještě zase vlastně tak jednoduché. Jako metropolitní plán považuje většinu území za obytné území, tak to je v obecném principu v pořádku, pak se za chvíli dostanu k tomu, proč je to problém. A to, co vidíte jako modré, tak to je produkční území, tak to jako většiny z vás se nebude týkat. Ale pokud třeba jste někde jako v sousedství nějakého produkčního území, tak možná jo, ale to jsou těch je opravdu jako málo. A jsou to většinou ta území, která už dneska nějak produkční jsou. A to, co je tmavě zelené, tak to jsou plochy, které jsou v nezastavitelném území většinou. Je to ještě trošku jinak. Já tam pak, když tak najdu ještě výkres, kde uvidíme přesně to rozdělení. Ale vás bude skoro vždycky zajímat to obytné město, protože to je opravdu metropolitním plánu naprostá většina území. A teď, když se vrátím k těm nuslím, tak vy se podíváte do textové části. Rovnou si ji stáhnete, protože tady v tom se vám to bude blbě prohlížet. A teď si musíte najít regulativy, které se týkají blokové struktury, protože to je to, co vás zajímá. Takže tady je nějaký jako obecný popis blokové struktury, tak to je asi jako v celku jasné a v celku v pořádku. Ale vás zajímá, jakou umožňuje zastavitelnost ta bloková struktura. Což máme tady nějaký obecný popis. A tady to znamená podíl veřejných prostranství jako kolem té blokové struktury, to je především, pokud jsou to nějaká transformační území. A pak potřebujete koeficient zastavění bloku. To je to, co vás bude zajímat. A metropolitní plán dělí bloky na několik velikostí. To ZBM je zastavitelnost bloku malého. ZBS je zastavitelnost bloku středního
A ZBV je zastavitelnost bloku velkého. Tady to NKO je nějaký neznámý blok, ale to třeba tady ve stabilizovaném území se nic takové neděje, to zase je třeba otázka nějakých transformačních území. A teď se dozvíte, že jako v blokové struktuře, pokud to bude malý blok, tak má prostě takovýhle podíl zastavitelnosti, pokud střední, tak má 75%, a pokud velký, což je blok nad 120x100 metrů, takže třeba standardní nuselské bloky mají zhruba tenhle rozměr, jo? Takže se budou pohybovat někde na rozhraní středního a velkého bloku, tak má 50%. Jako 50% podíl zastavení zní docela dobře a 75%, pokud je jako menší, tak to už je poměrně jako hustě zastavený blok. Takže vy ve chvíli, kdy zjistíte, jak máte velký blok, jaká je tam možná výška a jaký má podíl zastavení, tak teprve si můžete spočítat nějakou kapacitu, kterou vlastně vám tam ten metropolitní plán umožní. Nebo nějakému developerovi, který by třeba skoupil tady nějaký volný pozemek a chtěl tam něco stavět. A co se nedozvíte z metropolitního plánu, tak je, jaká tam bude funkce. Metropolitní plán v podstatě nereguluje funkce. Odvolává se pouze na ten obecný popis charakteru té lokality. A v tom obytném území, což jsme si říkali, že to je naprostá většina Prahy, tak dovoluje skoro všechno, s výjimkou nějaké jako výroby nebo těžby. Jo? Dovoluje tam samozřejmě bydlení, dovoluje administrativu, dovoluje jakékoliv služby, obchody, úplně cokoliv. Takže teď vlastně už víte, jako, jak velký objem toho baráku může jako vzniknout a ještě nevíte, co v něm bude. A já se třeba i ptám jako právě autor metropolitního plánu, jestli tam může vzniknout takhle velké obchodní centrum, nebo jestli tam může vzniknout, já nevím, parter z obchody a nad tím jako bytové domy. Tak co ještě jsem jednu věc zapomněla, tak je ještě popis té blokové struktury. Tak zrovna bloková struktura vás myslím nenechá, aby tam vzniklo jako velké obchodní centrum, protože ona má tady ten podíl té zastavěnosti a pak má definován, se schválně podívám, jestli má definován nějaký podíl bydlení. Ale třeba hybridní struktura, tak tam může vzniknout v podstatě cokoliv s výjimkou normálního obytného domu. Tam musí být prostě nějaká kombinace funkcí. Ale ta kombinace funkcí může být taková v té hybridní struktuře, že třeba vznikne velké obchodní centrum a na něm jako nějaké byty. A i rostlá, i bloková, i hybridní struktura mají z té zastavitelnosti bloku výjimku pro první nadzemní podlaží. Takže v tom prvním nadzemním podlaží to může být prostavěno 100%. Třeba z hlediska mikroklimatu, zasakování vody, veškeré jako adaptace na změnu klimatu a všech těchto věcí jako velká chyba, protože to je vlastně rostlá struktura centrum města, bloková struktura je takové to širší centrum města a hybridní struktura je naprostá většina těch jako transformačních ploch v tom území. Takže to, že jako metropolitní plán, jako autoři říkají, že to povolili, to první nadzemní podlaží proto, že chtějí podporovat jako živý parter. Ale jako stanovit to takhle mechanicky pro jako velkou část města a kompletně pro celé širší centrum, si myslím, že je velká chyba. Uvidíme, jestli třeba konkrétně v tomhle se to ještě nezmění. Ale to už jsme se hodně odbočila, tak já se zase zkusím jako vrátit k tomu praktickému čtení metropolitního plánu. Co vlastně ještě dalšího potřebujete vědět? K tomu, abyste se v něm mohli vyznat. Tak stabilizovaná území, to už vlastně z té výšky, z toho typu struktury a z toho, že to je obytné území, tak už jako nějakou informaci získáte. Pak vás třeba může zajímat, co se může dít jako v nějakém transformačním území, když třeba ho máte někde v sousedství, tak to se zase dozvíte, takže se nejlépe podíváte do té aplikace, takže tady jako zvětším. To vidíte líp, nezvětším. Nevadí. Tak tady si právě místo, tady vlastně pro to transformační území jednak platí ten jako regulativ té lokality a jednak i ty regulativy té transformační rozvojové plochy. A ten regulativ té lokality je skoro vždycky jako velmi obecný. Tady se dozvíte zase, že to je nějaká bloková struktura, tady nějaký obecný povídání, takový jako spíš popis.
A když se podíváte do transformační lokality, tak se dozvíte, že to má být hybridní struktura, tak to se chci taky, to jsem se už taky na to chtěla autoru ptát, co teda platí, jako v tomto případě, protože jsem na takové případy narazila. Ale já myslím, že tam je spíš chyba, že oni tam chtěli mít jako tu hybridní strukturu, protože oni ji hrozně jako preferují a prosazují. A tady z toho se dozvíte nějaké prostě velikosti bloků. A v tomhle případě tam není žádná parametrická regulace. Co to je parametrická regulace u těch transformačních a rozvojových území, k tomu se ještě za chviličku dostanu. A vlastně jediné, co tady máte, jsou zase jakoby ty výšky. Nevíte tady ani, zrovna jako v případě kongresáku, tak tam už nějaká struktura je, tak tam to asi nehrozí. Ale jsou transformační rozvojová území, kde vlastně není založena žádná struktura ulic. A vy se vlastně z metropolitního plánu vůbec nedozvíte, kde a jak ty ulice budou. Ale to je opravdu složitější, k tomu se dostanu ještě opravdu za chvilku. A teď třeba konkrétně tady u toho území, jediný další požadavek, kromě toho, že tam mají být nějak velké bloky a mají mít nějakou strukturu a nějakou výšku, tak je tady požadavek na náměstí, to je tady ta značka, to je takzvaná pevná značka, která vám říká, jak velké náměstí má tam vzniknout, a že má vzniknout tady někde v tom kolečku. A to, jak velké to náměstí má být, tak se dozvíte v tabulkové části, což je příloha toho výroku. Jo? A jinak vlastně tady o tom transformačním území se vlastně nic dalšího nedozvíte. Nejsou tam nějaké jakoby podmínky, co by tam mělo vzniknout, co by tam mělo být nějaké jakoby zadání pro územní studie, která by to měla řešit, nic takového. To metropolitní plán nedělá, vlastně to vůbec nevyužívá takovouhle podmíněnost. A další takový typ je u těch rozvojových území je ten právě typ, který má tu parametrickou regulaci. Tak já tady třeba najedu na nákladové nádraží na Žižkově, které znám. A zase tam máte nějaký jako obecný popis lokality, tady vidíte to vymezení té lokality. A to vymezení té transformační a rozvojové plochy se s tím jako nemusí vždycky překrývat, což je taky dobré si to zkontrolovat. A tady v tom případě máme nějakou parametrickou regulaci, která vám říká, kolik tam má vzniknout veřejných prostranství, kolik tam má vzniknout parku, jakoby podílem z té plochy toho celku. A kolik tam má vzniknout občanské vybavenosti zase procentem. A to procento je čistě jakoby procento z toho, z té plochy. No, proč je to problematické, já se k tomu ještě dostanu za chvíli, ale teď přemýšlím, jestli jsme ještě něco jako zapomněli k tomu vlastně čtení toho metropolitního plánu. Protože to mi přijde, že jakoby základ toho, abyste vůbec se uměli z metropolitním plánu jako dozvědět, co vás může čekat, tak v podstatě máme. Ještě jsme si vlastně neřekli regulaci zeleně. To možná ještě taky vám ukážu. Na všechny ty jakoby parky a na ty zelené plochy, tak je zase potřeba si to stejným způsobem zkontrolovat. Jo? Tady si říkáte Vítkov, jasně, to je prostě park, ale metropolitní plán zná jako mnoho různých druhů zeleně, parku, lesoparku a tak dále. A tady to vypadá parkové prostranství v pořádku, nic se neděje, cílový charakter, zase nějaký jako obecný popis, tak si říkáte v pořádku. Ale to právě se nesmíte nechat zvyklat a musíte se zase vrátit do textové části a najdeme si tady třeba parkové prostranství, když jsme se dozvěděli, že to je parkové prostranství a ne park. A musíte přesně si tam jako hlídat, že to teda je parkové prostranství a že to není park nebo něco jiného. Tak si najdete v textové části parkové prostranství a dozvíte se tady zase nějaké povídání, ale co je podstatné, tady máte zásady prostorové uspořádání. A to je, že prostor poskytuje podmínky pro rekreaci, relaxaci a sport, tak to je asi v pořádku. Ale pak tady máte druhou větu. Budovy a jiné stavby zajišťují vysokou úroveň uživatelského komfortu v souladu s přírodním charakterem lokality. Jeho primárně stavební charakter je zachován. Jo, tak já se na ten výklad budu muset zeptat nějakého právníka, co to znamená. Protože pokud má být primárně nestavební charakter zachován, tak já si myslím, že právně řeči je to 51%, ale schválně se na to ještě někoho zeptám. Takže to je
třeba velké riziko a u těch parků vlastně pokaždé, jako je tam asi různých 10 druhů, jak různě se to jmenuje, a ten regulativ, jako většinou tam tady ta věta je, ale někde máte stanoveno, třeba když si dáme metropolitní park, zase metropolitní plán říká, jak má ty metropolitní třídy a čtvrťové třídy a podobně, tak má metropolitní park. A tady nějaké metropolitní park, čtvrťový park, lokalitní park, místní park, jo, tak dobrý, nějaký dělení parku, tomu bych rozuměla. A když se podíváte, to ani neumím najít. To nevadí, jo? To naštěstí vem z hlavy, ale pak se to tam, když tak ještě můžeme někde najít. Tak třeba v metropolitním parku metropolitní plán umožňuje výstavbu, která může mít v celkovém součtu 300 metrů čtvereční. Tak to ještě není tolik, jo? To je 30x10 metrů, tak tam třeba vznikne nějaká, a říká tomu zase za účelem rekreace, tak tam třeba vznikne nějaká hospoda nebo něco takového. Ale na druhou stranu, jako i ta hospoda, ten park, který byl předtím jako klidný, tak může docela pěkně zničit, že jo? Když si jako představím, že tam bude hospoda s provozem, kdo ví, dokdy zahrádka, kdo ví, jak velká, a bude tam všude řev, tak už ten park nebude, co býval. Takže to jsou třeba metropolitní parky. U těch čtvrťových a menších, tak tam je to ještě víc jako omezeno, ale třeba, ale je tam aspoň ta jistota v tom, že ve chvíli, kdy tam máte to číslo, tak je to prostě pro stavební úřad zase jasné, on to tam víc nepustí. Ale ve chvíli, kdy máme to parkové prostranství, jako jsme se třeba ukazovali na tom Vítkově, tak tam najednou jako ta hodnota není. A mě třeba opravdu jako zajímá, co stavební úřad jako pustí, jak to bude schopen odůvodnit. Článek 103, našel jsi to? Zkusíme. To jsou dominanty. Tak někde mezi. Tak to teď asi necháte, musím... No, tak to teď necháme, musíte mi věřit, když tak vám to tam pak ještě najdu, kdybyste mi nevěřil. No a když se ještě vrátím zpátky do metropolitního plánu, tak vlastně ještě to jsme si neřekli, jsou sídliště, ale co předpokládám, vy jste tady všichni asi spíš jako znuslí, nebo je tu někdo ze sídliště? Nuslí. Tak já ty si ještě vám jenom opravdu tak jako velmi, velmi svěžně jenom kvůli záznamu, protože třeba ten záznam by si mohl pustit i někdo, kdo je ze sídliště a mohl by to zajímat, ale nebudem se tím nějak extra zdržovat. Tady zase je potřeba, když třeba si přečtete ten u toho parku, vlastně co je to za ten druh a najdete si to v té textové části, tak je ještě potřeba si to prohlídnout. Jo? Tady třeba u toho Vítkova najednou vidíte nějakou žlutou šrafu. A když si do toho kliknete, tak se vám objeví, že tady je nějaká transformační plocha. A najednou tady máte napsáno, že tady ta transformační plocha 6 500 m2 dovoluje zázemí parkového sportoviště. Jo? Tak to zase by mě zajímalo, co na to řekne právník, co je zázemí parkového sportoviště, jestli to jsou šatny a sprchy, nebo je to byt správce, nebo je to hospoda, nebo co všechno vlastně se do toho dá nacpat. Jo? A to už je třeba plocha, která je docela velká, takže vy si vlastně vždycky musíte pohlídat, jestli třeba v tom parku nebo kdekoliv není nějaká transformační plocha. A třeba, co mi volala do poradny jedna paní z Prahy 2, tak ta si všimla, že tady pod Grébovkou vlastně ten park zmenšují tady jako o dva pozemky, tady v tom výkresu to ani není vidět, to si musíte najít právě zase podrobnější kartu té lokality. A oni to jsou pouhé dva pozemky, ale už se zase jako zmenšuje ten park. Takže ona právě jako sepsala připomínku a sbírá podpisy. K tomu se také ještě dostanu, jak se vlastně můžete bránit. A ještě vemu ty sídliště jako opravdu velmi v rychlosti a tím takové to základní čtení metropolitního plánu si myslím, že bychom měli. A to jsem ještě zapomněla. Třeba veřejná vybavenost, ta je buď to pevným bodem, nebo pevnou plochou, což je většinou stávající vybavenost. Když se podíváme na centrum města, tak tady máme prostě plochy jako stávající veřejné vybavenosti. Když bychom se podívali v Nuslích na nějakou školu, tak tam zase jakoby najdeme tu plochu té školy, předpokládám, jo? Že ty stávající ty problémy nejsou. Ty autoři metropolitního plánu doplnili.
Potom v těch rozvojových územích, buď to tam je ta pevná značka, nebo parametrická regulace, a k té se ještě dostanu, protože to je složitější. A ještě se podíváme na nějaké sídliště, protože tam má tu vybavenost trošku jinak. No a ono už to, tam už není jakoby moc toho navíc, jo, k tomu sídlišti. A přemýšlím, který se vezmu a to asi jako jedno. Tak ten má vlastně zase tu žlutě jsou nějaké školy, nějaká občanská vybavenost a má tady sídliště novou barvu, což je fialová, a to je komerční vybavenost na sídlištích. A zase někde najdete v textové části, že ty stávající budovy té komerční vybavenosti, které jsou na těch sídlištích většinou jako velmi nízké, většinou mají třeba jako dvě patra, takže se mohou zvýšit maximálně o dvě patra. A ta jejich funkce jako musí být zachována. A já jsem se ptala autoru metropolitního plánu, co se stane ve chvíli, to jsem zrovna tady nejela dobře, to se mi hodí. Když jsou tady na tou občanskou vybaveností podlažnost 12, tak jestli vlastně to může mít jako těch 12 pater plus 2. Ale co jsem je i kontrolovala, tak by to mělo být tak, že opravdu platí jakoby to, jak mají sformulovanou tu větu, že opravdu platí ten jako stav té budovy v území a nikoli tady ta jako stávající podlažnost. Takže to by snad mělo být v pořádku, ale taky se ještě na to zeptám právníku a nechám si to radši prověřit. Takže vlastně ta komerční vybavenost na těch sídlištích, tak tam by jako nemělo nastat to, co bylo ve verzi metropolitního plánu 2018, že by vlastně tam mohlo dojít k nějakému jako výraznému zvýšení, že je to fakt maximálně ty dvě patra a musí být zachována ta funkce, čili v tomhle případě komerční vybavenost, takže se může změnit to, že třeba z obchodu se stane hotel, nebo z obchodu se stane nějaká administrativa, může v rámci té komerční vybavenosti se to změnit, to funkční využití, nemusí to zůstat jako jenom ty obchody, to vlastně tam zase chráněno není, jenom je řečeno, že to musí zůstat tou komerční vybaveností a může se to zvýšit maximálně o dvě patra, jo? Ještě to teda prověřím, ale vypadá to, že by to tak opravdu být mělo, že tady v tom případě metropolitní plán říká poměrně striktně. To samé, ta jako stávající občanská vybavenost na těch sídlištích, tak ta musí zůstat občanskou vybaveností, což naopak autorům metropolitního plánu trošku vyčítám, že tam vlastně to jsou pozemky vlastně městem a mohli tam třeba dovolit nějakou polifunkci, třeba v některých sídlištích, a mohli to jako více rozlišit. To vlastně přibylo tam taky od verze 2018, to zelené, to je park ve volné zástavbě, což znamená, že vlastně i ta zeleň na sídlištích by měla být nějak chráněna. Ale co třeba metropolitní plán říká, že vlastně ty stávající budovy se mohou zvětšit až o 20%. Takže někde může dojít ke zvětšení nějaké budovy a v případě, že to číslo v tom čtverci tam přistane větší, tak vlastně třeba i nějaké, jako může dojít k navýšení z 8 podlaží na 12 podlaží, protože tam zrovna přistane to číslo jako z toho vedlejšího čtverce. Nebo může dojít upozorně na to z jižního města paní Malá, která tam velmi aktivně připomínkuje metropolitní plán, tak upozorně, že vlastně oni tam mají třeba nějaké objekty, nějakých trafostanic a takovéhle jako nevyužité objekty. A ty nejsou vyznačeny jako ta vybavenost, protože nejsou vybavenost. A teď oni se mohou třeba spojit, zvětšit o 20% a najednou tam zase jako může vzniknout 12-podlažní dům. Takže jsou tam výjimky, zase potřeba si to pořádně prohlídnout, jestli tam jako nehrozí něco takového. Ale v tom vlastně základu, že ta zeleň nějak chráněna je a ta vybavenost nějak chráněna je, i když ne ideálně, tak se to zlepšilo oproti verzi 2.18, ale u té komerční vybavenosti vlastně není stále chráněno, že tam zůstane obchod a služby, můžou z toho být jako pracovní, může z toho být administrativa nebo něco jiného. Může to být vlastně nějaké jako služby, takže tam ta jistota úplná není. A to si myslím, že vlastně možná ještě za chvíli na něco vzpomenu, ale že to je jako k takovému základnímu čtení metropolitního plánu skoro všechno. To jsem ještě zapomněla říct u té podlažnosti, je, že tam ještě potřeba se podívat do pražských stavebních předpisů, takže vlastně, jak jsme se vysvětlili, jak složitě se dopočítám k té výšce, tak to stále není absolutní výška, to je výška pohlavní římsu a pražské stavební předpisy dovolí jako patro na tu římsu nějaké ustoupené. Tak to je ještě třeba věc, která jsem zapomněla, že kde zase třeba někde to může mít vliv, že vlastně to, co tady stavíte, nemusí být 12 pater, ale třeba 13 pater.
Ale to je vlastně, jako taky to není až tak strašný rozdíl. Ty rizika jsou v metropolitě plánu trošku ještě někde jinde. K tomu, jak velkým rizikem jako může být metropolitní plán pro Prahu, tak tomu my jsme měli jako už přednášku to městské knihovně s debatou, tak to najdete když tak na webu Arneky, tak to já už teď jako přeskočím. Když jsem si o tom, já sama za sebe přemýšlela, co bych čekala od nového územního plánu Prahy, tak to je třeba to, že Praha bude nějak koordinovat rozvoj, přispěje k řešení bytové krize, že ten rozvoj bude udržitelný, že právě bude přispívat k adaptaci Prahy na změnu klimatu, že ochrání stávající území, využije brownfieldy nějak smysluplně a že podle něj se bude rozhodovat předvídatelně a zároveň bude vznikat z nějakou jako zapojením veřejnosti participativním způsobem, ne, takže veřejnost bude jenom psát připomínky a námitky. A vlastně z tohohle toho za mě jako metropolitní plán neplní vlastně nic. Ale tím se teď jako nebudeme zdržovat, jo. To si ještě tak můžete pustit ten záznam z té přednášky v té městské knihovně. A to mi přijde, že dneska by to mělo být jako praktičtější, jo. Tak to bylo jenom vlastně závěry z té přednášky. A že vlastně to, co hrozí, je opravdu to, že dostanou jako strašně volné podmínky developeři, kteří tady jako nám zabetonují Prahu a my vlastně se pak na to jako budeme koukat, co jsme tady způsobili, protože to vlastně nemusí být ani byty, kde bude někdo bydlet, ale budou to nějaké investiční byty. Ale to bych opravdu jako víc nerozebírala. Ale co je podstatné i pro vás, tak vlastně ve chvíli, kdy máte stanovenou tu výšku, nemáte stanovenou tu funkci a ani nemáte stanovený ten rozměr bloku, tak vlastně se může stát, že třeba ta budova bude nižší, jo, nebude tak vysoká jako na té Masaryce, ale vlastně ona tam může přistát úplně něco jako z jiného vesmíru, že ten obecný popis vám toho mnoho neřekne. A vlastně místo nějakého jako kusu města složeného z víc domů tam přistane prostě jeden dům velikosti bloku, jo, což pokud se budeme bavit o charakteru lokality, tak charakter lokality podle mě není dáné jako jenom výškou, ale právě tím, jak velké jsou zhruba ty domy. A to třeba metropolitní plán neřeší vůbec. A zase se spoléhá na ten obecný popis, když se podíváte třeba na několik lokalit, tak a přečtete si to, tak zjistíte, že to můžete vzít kontrol C, kontrol V, že to je u těch lokalit vlastně takový jako podobný obecný povídání. Jo, a co naopak, na co si dejte v metropolitním plánu pozor, tak je to, že pokud máte nějaké kauzy jako ve svém okolí, tak se podívejte, jestli je ten metropolitní plán umožněn nebo ne. Jo. Třeba zrovna u spousty věcí autoři metropolitního plánu tvrdí, že to je mimo měřítko, ale jako mimo podrobnost metropolitního plánu, když po nich něco chceme. Ale zrovna třeba, jak se jmenuje, Brandstore, tak ten si tam nakreslili. Jo. Tak pokud máte nějaké takovéhle, jako už mi do poradny kvůli tomu volalo jako hodně lidí z různých městských částí, že mi říkali, no a my jsme tady prostě si vybojovali nějakou územní studii, nebo byla nějaká územní studie, s kterou naopak městská část nesouhlasila a současný územní plán to neumožňuje, změny plánu byly zamítnutý a teď najednou metropolitní plánu to tam jako může přistát. Takže pokud jsou nějaké takovéhle developerské záměry, o kterých jako víte, tak velmi doporučuji se do toho metropolitního plánu podívat, jestli je jako umožňuje. A dost často je umožňuje, jo? Že jako, kdo si tam co vyloboval, to tam dost často najdete. A stejně tak opačně, kde vlastně byl třeba nějaký jako velký křik z městských částí, co se týká třeba té ochrany zeleně na sídlištích, nebo veřejné vybavenosti, nebo ochrany různé malé zeleně, to tam taky nebylo takové to drobné. Tak tam, kde si to ty lidi konkrétně vyhádali, tak to tam je. Třeba kauza a Nenský trojúhelník, tak tam ta zeleně je chráněná, i když je to z hlediska jako územního plánu opravdu jako podměrečná plocha. Ale vlastně podobné plochy zelené, malé, jinde tam třeba zase nejsou. Jo? Takže vždycky je potřeba si v tom, jako opravdu si tam jako prošmejdit to svoje okolí důkladně. A tohle, tady bylo ještě něco k brownfieldům a k té parametrické regulaci, ale to asi vás s tím nebudu. Máte tady něco takové jako sousedství, co by se řešilo tady u nádraží taky vlastně. No tak třeba na nákladném nádraží, když jsem si to přepočítala, ty jejich parametry, tak mi vyšlo, že vlastně ty dvě školy se tam jako nevejdou, jo? Že vlastně tu plochu, když se spočtete těch 5%, tak je to také jako na jednu školu poctivou a na jednu až dvě školky a vlastně ty dvě školy, co tam mají být, tak to tam ošetřeno není, natož nějaká další vybavenost. A z hlediska veřejné vybavenosti je celkově metropolitní plán jako velmi poddimenzován. Kdyby vás to téma víc zajímalo, je to zase to najdete na webu Arniky.
vydávali jsme k tomu tiskovou zprávu a byla k tomu vlastně celá debata v kempu, takže pokud vás to víc zajímá, tak si to tam můžete zase u nás najít. Takže pokud mám vám poradit, jako co byste vlastně vůbec měli připomínkovat, tak je opravdu si jako prohlídněte jako to okolí svého bydliště v metropolitním plánu, porovnejte si to jako se současným územním plánem nebo s mapou, prozkoumejte si to třeba právě okraje parku, jestli sedí, jestli v tom parku se dá něco stavět, nedá stavět, jestli odpovídají kapacity, výšky zástavby v tom okolí, protože jak jsme si ukazovali ty čtverečky, tak ono ve většině jste v pohodě, pak se najednou objeví nějaký čísílko, který si říkáte, kde se tam vzalo. Takže tohle si taky zkontrolujte. A potom právě k té vaší Bartoškově, které se dostanu za chvíli, podívejte se na to, jestli tam právě je třeba veřejná vybavenost, občanská, vyznačena všechna, protože pokud není, tak to zase metropolitní plán nechrání. A právě na třeba ty developerské záměry. Jo. A takhle si prošmejděte buď to své okolí bydliště, anebo prostě svoji lokalitu, kterou máte rádi, a fakt si to všechno zkontrolujte, protože to je vlastně jediná možnost. Ono ten metropolitní plán je tak neuvěřitelně složitý. Je to takový chaos, že člověk má pocit, že je až záměrný, aby jsme tam ty chyby jako nenašli a někdo se tam jako něco prosadil. Jo. Pojdejte, určitě. No, podle... No. Tak stejně tak jako těch 5%. Pak určitě, že má být ta škola. To mi jako přijde to metropolitní plán taky poměrně dost takové jako vágní. A kde bude ta záruka, že tam opravdu někdy potom... Jo, tak to byl jeden z mých prvních dotazů na autory metropolitního plánu a na kancelář zodpovědného náměstka. A dostala jsem na to různé odpovědi, jo. Tak jako, jak funguje územní plánování, jak funguje stavební zákon je tak, že pokud máte v územním plánu jakémkoliv nějakou takovouhle prostě velkou plochu, kterou třeba nechcete tím územním plánem jako rovnou určit, nechcete tam vlastně třeba nakreslit ty ulice a nakreslit tam ty jako funkční plochy, tak můžete udělat to, že v tom územním plánu řeknete, tohle je plocha, pro kterou musí vzniknout regulační plán, což je taková jako regulační plán, no to zní jako hrozně to slovo, ale je to v podstatě jakový zastavovací plán, prostě podrobnější úroveň územně plánovací dokumentace, která má tu výhodu, že je jako závazná. Je tam nějaký proces projednání, trošku jako podobný jako územního plánu, ale je rychlejší, protože to je menší jako území. A nebo může říct, tady v té ploše musí vzniknout územní studie, která má tu nevýhodu, že není závazná, ale je neopomenutelná, takže vlastně stavební úřad buď to musí rozhodnout podle ní, pokud je teda zaregistrovaná, zapsaná jako studie pro rozhodování v území, to jsou zase jako různé typy, ale to nebudem, do toho vůbec nebudem zabíhat, ale stavební úřad musí buď to jako rozhodnout v souladu s tou územní studií, anebo to musí odůvodnit, proč tak nerozhodla, jo? Takže je tam nějaká míra jistoty tam je, ale není jako zase úplně vysoká. Jsou případy, kdy se jako stavební úřad rozhodne úplně jinak. A to je jako standardní cesta, kterou by to územní plán dělat jako měl z pohledu stavebního zákona. A říká se tomu takzvaná podmíněnost, že on by takhle vymezil to území a řekl, tady se musí udělat regulační plán, nebo územní studie musí říct co, a musí v tom územním plánu být proto zadání. A to je velmi podstatné. A metropolitní plán nic tohle nedělá. Když se podíváte na příslušné články v metropolitním plánu, tak vlastně dokonce výslovně říká, že to nevymezuje. A když jsem se ptala na to, jak to teda bude s tou parametrickou regulací, tak jsem dostala odpověď, že jako těch možností je více, jak se to vyřeší, že ty transformační plochy, které nemají tu parametrickou regulaci ani nějaké takové značky, nemají nic, tak tam se může stavit rovnou, jo? Třeba tady ta plocha, tam se může rovnou stavit, tam si vlastník navrhne nějakou velikost bloku, nějaké využití a rovnou staví. A kolem toho prostě si nějak jako udělá ulice. No a což je hodně dobré, protože pak tady třeba ty ulice nebudou navazovat, že? A tady u těch parametrických, vlastně Filip Foglar z kanceláře náměstka Hlaváčka říkal, že to musí, že těch jako možností je jako více, že to právě buď to může být regulační plán, ale to je velmi nepravděpodobné, že by se tak stalo, když to ten územní plán jako nenařizuje, tak kdo by se do toho dobrovolně pouštěl, když nemusí.
Druhá možnost je právě ta jako standardní územní studie, tak jak to probíhá i dneska, třeba i na to nákladové nádraží, to znamená, že ji pořizuje magistrát jako pořizovatel, je pak zapsána pro rozhodování v území, vyjadřuje se k tomu městská část, vyjadřují se k tomu vlastníci a má ten proces vlastně v rukou město, i když ten výsledek teda není jako úplně závazný, ale tam má to v rukou město a nějaká aspoň malá míra jistoty tam je. No, tak to je další možnost. A pak další možnost, kterou jmenoval, je ta, že on říkal, že tam musí být dohoda a jedna možnost je teda ten regulační plán územní, další možnost je územní studie, pořizovaná magistrátem. A další možnost, co jmenovali, je, že se dohodnou ty vlastníci mezi sebou. Takže u takových území najednou vlastně můžou přijít, ty vlastníci se dohodnou spolu, ty tři velký tam, Penta Central Group a, nebo jsou tam čtyři, to je jedno, Finep Central Group, Sekera a takhle přinesou nějakou územní studii, kde někde teda nakreslí tu 5% veřejnou vybavenost. Takže můžeme předpokládat, jestli nakreslí na nejlepší nebo nejhorší pozemek. Nakreslí tam ten podíl jako veřejných prostranství těch ulic, nakreslí tam někam ten park, dohodnou se mezi sebou. Pravděpodobně, aby to byla skutečně ta dohoda, tak asi se píšou spolu nějakou smlouvu. To přinesou na stavební úřad a bude se stavit. Jo, a to je třeba, si myslím, jedno z největších rizik metropolitního plánu. A takhle vlastně pouští jako všechny jako velký brownfieldy. A dokonce je to tak, že tam je vlastně v textové části ještě věta o tom, že když je nějaký majoritní vlastník toho území, který by měl třeba tady to tak není, ale třeba v Bubnech tam to tak být může, tak když má 2/3 toho území, tak on v případě, že splní ty parametry té vybavenosti parků a veřejných prostranství na svém území, tak už může stavět. Takže on si to jakoby trošku znevýhodní tím, že tam musí jako víc pozemku poskytnout pro tu veřejnou infrastrukturu, ale může stavět, tím pádem můžou stavět i ty ostatní a on si to třeba pak nějak ještě jakoby doplní nebo dodělá. Ale to je věc, kterou si myslím, že nemá šanci projít, protože to je vlastně nerovný přístup pro vlastníky, protože ten velký vlastník si může dělat, co chce a ty malí vlastníci jsou na něm závislí a jsou závislí na třetí osobě a to je jako nerovný přístup, který si myslím, že nemá šanci projít, jo? Tak to vlastně myslím, že třeba je věc, která se ještě v metropolitním plánu musí změnit, jinak nějaký soud to vlastně okamžitě sundá. No? To je jedna, třeba jako právě územní plány se ne, jako soudy neschazují územní plány kvůli tomu, že by byly naprosto jako špatné obsahem ty územní plány, ale v tom, že tam je právě nějaká nezákonnost, což je třeba tohle. Jo? Nemůžou mít prostě vlastníci jako různé podmínky. Ale to je opravdu takové jako velmi složité téma a třeba právě co jsem slyšela jinou verzi odpovědi na to též téma bylo, že se bude čekat s vydáním metropolitního plánu, dokud nebudou všude územní studie, včetně smlouvama s kontribucema, že se bude zdržovat vydání metropolitního plánu, no, což je taky úplná kravina. Takže tohle si myslím, že je věc, která se ještě jako musí změnit, ale pokud by se nezměnila, tak to je jako tak obrovské riziko pro Prahu, že vůbec nechápu, že někdo do něčeho takového může jít. Jo, ale to si myslím, že my třeba jako tyhle ty systémové věci, my máme v Arnice expertní tým a ty systémové věci budeme připomínkovat, ale to si myslím, že jako asi věc, kterou většina z vás jako asi řešit nebude. No. My budeme dávat těmhle hlavně jako systémovým věcem, no. Že právě. Jo. Tak jestli byste souhlasili, tak já bych, to jsme si vlastně řekli, jako co připomínkovat, tak já bych možná vzala ještě ten příklad tady, co řešíte v tom místě. No a ty připomínky. No. Já mám tady poprosit do plána, když někdo bude mluvit, tak ať si tady ode mě vezme mikrofon, prosím. Tak jo, tak já navrhuji, že bychom ještě prosvištili ten návod, jak vlastně podávat připomínky. A pak bychom dali nějakou diskuzi na to, co vás zajímá. Jo. Tady byly právě vytipované nějaké příklady, ale já už jsem to právě říkala už jako předtím, když jsme si procházeli ten metropolitní plán, tak jsem vás na to jako rovnou upozorňovala. K tomu, jak připomínkovat, tak nejdřív takové ty jako praktické věci. Je, ta lhuta je teď do konce června, takže vlastně jsou na to nějaké 3 týdny. Je to už poměrně krátká lhuta, ale zase se to ještě stihnout dá. Podat připomínku může úplně každý, ale z veřejnosti, ale připomínka má menší právní váhu. Připomínku vám na magistrátu s největší pravděpodobností zamítnou a tím jste skončili. Nebo můžete podat námitku. Námitka musí být vždycky jednotlivě vypořádána. O námitkách hlasuje zastupitelstvo před vydáním toho metropolitního plánu a můžete
tu věc dát k soudu. Můžete vlastně dát k soudu jako to, jak byla vypořádána ta námitka. A nebo případně třeba i nějakou jako napadnout nějakou část toho územního plánu. Asi jako ze své jedné námitky nenapadnete celý územní plán, ale třeba nějakou jeho část. Takže máte možnost jako soudní ochrany. Magistrátu. Jo. A oni to zase můžou jako odhlasovat po celém balíku, nemusí úplně každou jednotlivě hlasovat, ale musí jako o tom hlasovat. A máte tam tu možnost té soudní ochrany, což je velmi podstatné, protože u připomínky prostě jste skončili. Jo. A námitky může podat buď to vlastník v případě SVJčka, v případě, že jste družstevník, tak vlastně by to muselo podat to družstvo a záleží, že jaké máte vnitřní procesy to družstvo. Pokud nic nevlastníte, jste nájemník, tak námitku podat nemůžete, ani vlastně člen družstva jednotlivě, ale může vždycky podat námitku takzvaný zmocněný zástupce veřejnosti, který musí sebrat 200 podpisů na podporu té svojí námitky. A nebo pak je ještě možnost, pokud třeba máte tady jako politické zastoupení na městské části, kde třeba máte nějakou šanci, že by něco přebrali z těch vašich připomínek, tak zkusit, jestli by to neprosadila městská část, protože městská část podává takzvané zásadní připomínky, o těch musí hlasovat zastupitelstvo a ty mají zase ještě jako úplně jinou váhu, že magistrát, když to vypořádává, tak vlastně říká se tomu jako zjednodušeně vyšší bere, jo? Že nejdřív vypořádává dotčený orgány státní správy, protože nemůže být v rozporu s jejich stanovisky, potom vypořádává zásadní připomínky městských částí a potom vypořádává námitky a pak připomínky. Jo? Takže pokud třeba něco máte tady nějaký jakoby místní problém a máte šanci, že by třeba to mohla vzít městská část za své a schválit to zastupitelstvem, tak to je nejlepší, co můžete udělat. Akorát je potřeba, že teď ono je to dokonce červená, takže záleží, kdy má která část zastupitelstvo. Prosím, když tak na mikrofon, aby to bylo slyšet i do záznamu, protože si myslím, že tohle je věc, která bude zajímat těch lidí. Na Praze 900 podávalo zastupitelstvo do června, takže ten čas už to není tolik a věřím, že to taky pozdě, ale je to spíš podle mýho jakoby do budoucna, jestli něco bude dít, tak abyste byli připravený a jakoby ty aktivity se rozměly rozmyšlený a No, ono je to jak na kterých městských částech, některé teď ještě jako mají do konce června zastupitelstvo. Za mikrofonem, zastupitelstvo Praze 4. Výborně. My zastupitelstvo budeme ještě mít pravděpodobně na Praze 4. Mělo by být svoláno, tady bude vás možná zajímat, pravděpodobně se šušká, až to není oficiálně vyhlášený, protože aktuální koalice tyhle věci předem moc nezděluje. Snaží se jak nás v opozici, tak vás jako občany překvapit, ale šušká se, že by to mohlo být 29. června. Tak to je skvělá příležitost. Takže pak, když to nebude dřív a to bychom potom všechny informovali samozřejmě, tak pokud si chcete dát do vyjářu 29. června odpoledne, tak je pravděpodobné, že by se to tam projednávalo. Pak, když to ještě máme něco dřív, a to bych vám to vyjázen doma. Pro informace teďka byla teda v pondělí, byla komise pro územní rozvoj, kde jsme nějaký ty, já teda jsem zastupitel a nečlen komise, když se tam podívat, jsem tam vystupoval, já jsem teda z Podolí, tak jsem tam vystupoval k nějakým věcem týkající se těch podolských mostů, dvou, které jsou Podolského a Zíchovsko-Dvoreckého, pro ty auta, která by tam to tam měla přinést. To byla třeba věc, která tam jako hlas neprošla, protože tam ta současná koalice má teda taky většinu v té komisi. Ale budou se tam projednávat další připomínky, které teda přes tu komisi prošly a my tam z opozice budeme zřejmě zkoušet navrhovat nějaký další, které neprošly. Takže pokud chcete přijít vyjádřit i Bartoškově, tak k dalším věcem, které se týkají čehokoliv mostích nebo 29. června odpoledne. Tak už to nebude dřív. Do 30. včetně, a když se třeba posílá datovou schránku, tak můžete vlastně do půlnoci, jo? Jenom tady k tomu, já bych asi vlastně navázala, doplnila tenhle ten dotaz.
jestli je v tu chvíli vlastně pro nás praktičtější podávat více jednotlivých námitek, anebo se všichni podepsat pod námitku zmocněného zástupce veřejnosti. A když říkáte podat víc námitek, tak myslíte jako vlastně? Jestli například na Bartoškovu je lepší psát každý svoji vlastní námitku, kterých se tam potom sejde plácnu 200 a budou mít vyšší váhu než 200 podpisů pod jednou námitkou zmocněného zástupce veřejnosti, a nebo jak je tam vlastně právně tohleto očkálovaný? Jo. Není to tak, že by vlastně třeba 200 jednotlivých námitek mělo větší váhu než jako jedna námitka zástupce veřejnosti. Ale velký rozdíl je v tom, jak budete argumentovat v té námitce. Když jste vlastník, tak argumentujete, jde vlastně o... Vy musíte prokázat jakoby nějaký zásah do svých práv. Takže pokud podáváte námitku jako vlastník, tak argumentujete typicky, že se vám sníží vaše kvalita nemovitosti, že se vám sníží vaše kvalita života, že přijdete o výhled, že tam budete mít prostě horší vzduch, jo, a tak dále, a tak dále. Vlastně argumentujete tím, co se přímo týká vaší nemovitosti a vaší kvality života. Kdežto pokud argumentuje zástupce veřejnosti, tak argumentuje úplně jinak. A zástupce veřejnosti argumentuje veřejnými zájmy, čili tím, že, já nevím, dojde k zhoršení ovzduší v Praze, nebo že dojde k té lokalitě ke zhoršení vlastně, já nevím, prostupnosti nebo tak, jo? Jako vlastně ona, ta argumentace se až tolik neliší, protože vlastně argumentujete jako podobnými věcmi, a ale jakoby ta základní věc je tam třeba, já nevím, když budete chtít jako vlastník připomínkovat něco na, podat námitku k něčemu na druhém konci Prahy, tak vám to stavební úřad okamžitě schodí, protože se to vaší nemovitosti netýká, jo? Rozsah, kam jako vlastník nějakého bytu mohu podat námitky, je to shodné třeba s účastnictvím řízení, nebo je to širší, nebo je to ten plán? To se přiznám, že nedokážu odhadnout, a že to podle mě bude záležet jako na pořizovateli, jak to vlastně vezme, jo. Když bych byl účastník řízení územního, tak asi určitě tu námitku dát můžu, ale řekl bych, že tady by to mělo být širší teda. Myslím si, že hodně záleží na tom, jak postavíte tu argumentaci. Že třeba ve chvíli, kdy opravdu řeknete, že ta silnice, i když je jako dál od vás, tak vlastně vám jako způsobí jako dopravní indukci ve vašem okolí a tím pádem vám zase zhorší jako kvalitu vašeho života, tak si myslím, že máte šanci, že se tím stavební úřad bude zabývat. Jo? A když budete říkat, že se vám nelíbí něco tamhle, já nevím, na druhém konci parku, tak jako stavební úřad řekne, váš přímo výhled z vašeho okna vám to nekazí, zabývat se tím nebudu. Jo. Takže myslím si, že i to, vlastně jak až daleko od svojí nemovitosti můžete podat námitku, záleží na tom, čeho se ta námitka týká, jak dobře bude odůvodněna. Už myslím, že samotný výhled teda nečiní jakoby účastníci v územním řízení, tak je to, toho to říkáš, to spíš vypadá, že by to mělo být širší. Jako teda. No, jako mělo by to být širší, ale přiznám se, že na tohle nejsem schopná odpovědět, protože to opravdu závisí na tom pořizovateli, na těch konkrétních námitkách. A když se ještě vezmu k tomu zmocněnému zástupci veřejnosti, tak tady jenom jako vysvětlení, to už jsem vlastně říkala, že ta námitka má jako vyšší váhu, můžete to dát k soudu. Ten soud se týká toho zástupce veřejnosti. Může to být právnická osoba, typicky spolek, může to být fyzická osoba. To je jedno, jo? A ten... Když by došlo k nějakému soudnímu sporu, tak těch podepsaných lidí se ten soudní spor vůbec netýká, jenom toho zástupce. A víc různých lidí může zmocnit různé více subjektů. Takže vlastně můžete podepsat prostě to libovolnému počtu těch zástupců. Takže si to třeba můžeme jako podepsat vzájemně, což my s Arnikou i něco takového chystáme. A co je důležité, je, že jako nemůžou vám lidi podepisovat rovnou nějak, nebo neměli by rovnou nějaký papír, že jste jich jako zástupce, měli byste mít tu věcně shodnou připomínku. Typicky nechceme tady tu silnici v té, jak je ta ulice Bartoškova? Nechceme tady tu silnici v té Bartoškově. A řeknete, nechceme tady tu ulici, nebo můžete mít těch námitek jako by víc. A to je ta věcně shodná připomínka, že se shodnete na tom, že tam nechcete tu silnici. A to vlastně to odůvodnění, tak vy můžete jako zpracovávat průběžně. Takže vy musíte do 30. přinést podpisy na magistrát a přinést to odůvodnění. Ale nemusíte mít komplet hotové odůvodnění a všechno a pak teprve sbírat podpisy. Jo? Když máte sformulovanou tu věcně shodnou připomínku a opravdu takhle stačí jakoby, jako tematicky, že já jsem se třeba i ptala, když prodloužili
na bubny lhutu, jestli vlastně třeba my jsme už měli to zmocnění, jestli můžu doplnit nějaké další námitky. A naše právnička říkala, že můžu, že nesmí to jít proti smyslu těch původních námitek, ale že vlastně tím podpisem mi lidi dali tu důvěru, že jsem jako jejich zástupce. Jo? Takže vlastně můžete to takhle jako dělat souběžně, akorát musíte mít ten úplný základ, ten obsah. Pak je ještě důležité, že musíte podepsat papír, že to zmocnění přijímáte, a všechny tyhle ty vzory na to zmocnění najdete zase na webu Arnik. Jo, takže abyste se... A teda jeden podpis musí být na disky na konkrétní jednu připomínku. Ne. Takže můžu mít prostě 200 připomínek a, jeden pod, a potom 200 občanů. Jo. To bude píše. Jo. Akorát je jediné, co... Je nějaký pravidla ohledně jako jedný, že to musí být na jedné destině nebo takové? Ne. Jo, měli by to lidi... Můžeme mít prostě 10 témat a potom se hnat. Jo. Potom... Sbírají se podpisy pro toho zástupce veřejnosti, ne, nikoli k těm jednotlivým připomínkám. Jo? A měli by ty lidi vědět, co podepisou, takže já to většinou dělám, takže mám prostě vedle druhý papír takový letáček, kde je prostě napsaný takový ty základní body, co budeme jako připomínkovat. Já bych tomu chtěla taky ještě říct jednu věc, co jsme se právě nachytřili na minule, když jsme se šli s Petrem podívat právě do kempu, taky na, vlastně na přednášku o metropolitním plánu. Tak jsme se tam potom bavili s jedním velice šikovným pánem z Prahy 6, jeho jméno mi bohužel teda vypadlo, je to architekt, a tam tomu přistoupili úplně jinak. Minule, když se vlastně dělal taky připomínku asi 2018, změna teda připomínkování územního plánu, tak oni vlastně si celý území Prahy 6 nějakým způsobem rozparcelovali a sbírali si to, opravdu udělali jako obrovskou práci, a vlastně 2/3 připomínek, co šly za celou Prahu, byly z té Prahy 6, takže oni odpracovali něco opravdu hodně a už to celkem umějí, a oni dokonce dělají jinou věc. Dělají teda toho zástupce veřejnosti, mají tam jeden spolek, protože oni tam mají jako asi, já nevím, 10 spolků a udělali si nějaký super spolek. A já nevím, se to dávají za tenhle spolek. Společně pro šestku. No, a oni to dokonce dělají tak, že jakoby ty lidi jim to podepisujou a je to biankošek. Ty lidi vlastně nevědí, jaký připomínky podepisujou, ale vlastně zmocňujou, aby je zastupovali. To znamená, tam je to jako udělané tak, že jakoby vzhledem tomu, jak oni jaký mají stanovit, co je vlastně jako jejich účelem nebo cílem, tak už a ty lidi jim opravdu věří, protože už tam jako v tom regionu jsou dlouho, odpracovali toho hodně, tak dokonce právě jako je to daný tak, že mají biankošek a vlastně co tam jako dají do toho, tak to je potom už jejich věc a není ani třeba jakoby ty lidi s tím seznamovat, co tam potom šlo. Ty se to samozřejmě dozvědí, jako mají to potom k dispozici, ale není třeba dělat tu agendu tak, že by člověk prostě musel za každým jít a každému třeba, já nevím, těch 200 připomínek ukázat. Takže i tohle to je cesta, ale chci to teda mít nějakou vysoce loajální základnu lidí a občanů, kteří jsou jako ochotní do tohleto jít. Jo. No, takhle, z pohledu stavebního zákona to není úplně jako správně, že by měla být ta věcně shodná připomínka, jo. Jako měl by být ten základ nějaký, jo. Jako i ten úplný základ, nechceme silnici tady, jo. Ale... No. Tak já možná ještě tady dokončím ty rady, jak vlastně vůbec jako argumentovat, jo. Tak územní plány se neschazují na tom, že jsou jako špatný, že prostě se nám nelíbí ten obsah, že nám to tady zničí Prahu. Na tom jako územní plán neschodíte, i kdybyste se stavili na hlavu. Na čemu můžete schodit, je jako nezákonnost. Ale to zase jako v případě magistrátu si myslím, že skoro nehrozí, že on si to jako hlídá. Takže typicky nezákonnost, já nevím, taková ta jednoduchá porušení nějaký lhůt nebo porušení něčeho, co je ve stavebním zákoně. Rozpor s nadřazenou územně plánovací dokumentací nebo se stanovisky dotčených orgánů. Ale co v případě metropolitního plánu může být trošku zajímavý, tak je to rozpor se zadáním. Jo? Ve chvíli, kdy územní plán nedodrží zadání, tak už je to zase jako nezákonnost. Ale to jsou věci takové, jako si myslím, jako výsostně jako odborné, ve kterých jako nemáte šanci si je skoro nastudovat. Tak my třeba na něco z tohohle se jako podívat jako zkusíme, ale to je jako i pro odborníka jako velmi složité tam něco takového najít. Kde máte šanci jako s argumentací uspět? Tak je nepřiměřenost. A to je to, že vlastně územní plán nemůže jako bezdůvodně dávat jakoby různé podmínky. On musí všechno odůvodnit. Vlastně územní plán je opatření obecné povahy ve veřejném zájmu. A ten územní plán musí všechno odůvodnit, proč to dělá. Takže se nemůže stát, že máte třeba jeden pozemek a sousední pozemek na stejné ulici, podobně velký, a jeden je zastavitelný a druhý jako není. Pokud by to tak bylo, tak to musí ten územní plán velmi dobře udůvodnit, proč to tak dělá. Jo, takže to je třeba věc, kde je třeba jako i vlastníci, i zástupce veřejnosti vysvětlím, jak máte šanci jako argumentovat a máte šanci to opravdu prosadit.
A je to tak, že vlastně jedna věc jsou jako pozemky. Druhá věc je třeba typický příklad, volají mi do poradny zahrádkáři. A zahrádkové osady různě po Praze mají různou regulaci. Jednou jsou chráněné jako zahrádkové osady, jednou jsou obytným územím. Takže já jsem jim právě radila, že mají argumentovat tím, že jiné zahrádkové osady jsou chráněny a proč to jich ne. A protože v metropolitním plánu to odvodíno jako není nebo není jako pořádně. Tak to je zase věc, kde můžete uspět, i ať už jako vlastník, nebo jako zahrádkář, nebo jako zástupce veřejnosti. Obdobně můžete uspět, když třeba chcete někde, si myslíte, že tam je navržená příliš vysoká zástavba, nebo že tam je jako zastavitelný pozemek a měl by tam být nezastavitelný pozemek, tak zase musíte hledat tu nepřiměřenost, což v tomhle případě znamená, že třeba, já nevím, je kus nějaké zeleně, co třeba není jako vyloženě park, ale to prostě nějaká zeleň, a metropolitní plán z toho dělá zastavitelný území. Tak vy budete v té námitce jako zástupce veřejnosti říkat, tohle je prostě jako zeleň, ta nám tady zlepšuje klima, to nám zlepšuje kvalitu života. A metropolitní plán říká, že má být zastavitelná a my s tím nesouhlasíme, protože vymezuje obrovské množství zastavitelných ploch a tahle není potřeba. A ty jiné plochy jsou třeba jako na brownfieldech, nebo jsou na dopravě jako veřejné, jsou vhodnější k zastavění. Jo, a takovýmhle způsobem budete stavět tu argumentaci. A tohle si myslím, že třeba v případě metropolitního plánu je argumentace, kterou se dá jako opravdu uspět, protože on vymezuje obrovské množství ploch. A když si vezmu současný územní plán, tak i podle současného územního plánu můžete na spoustě míst stavět. On není jako naplněný, jo? Není to tak, že bychom bez nového územního plánu nebo změny územního plánu. Já když tak i tu prezentaci vám pošlu a pověsím ji i na web Arniky a maily na vás mám, takže já vám ji rovnou pošlu mailem, abyste to měli, jo? Protože to se nedá tady všechno pochytat. Tak to je argumentace, kterou se opravdu uspět dá. Ale musíte to takhle jako odůvodně dát se s tím tu práci. A pak další věc, která vám může pomoct, jsou takzvaný územně analytický podklady, koho by to zajímalo, tak můžete tak pošlu odkaz. To jsou podklady o území, kde se třeba najdete, třeba té paní s tím zase parkem, jsem posílala odkaz, ať se tam podívá, protože tam najednou je to třeba v těch podkladech je to vymezený jako zelená plocha, jako park, a oni jsou neopomenutelný, což znamená, že metropolitní plán by zase musel odůvodnit, proč navrhl něco v rozporu s těmahle podkladama. Jo? Ale to je taková už taky hodně odborná věc. Ale třeba v ochraně zeleně to někdy může pomoct. A nebo právě to může třeba pomoct i v něčem dalším, že třeba v těch podkladech máte nějaké třeba v podstatě úkoly, co by měl územní plán řešit a on je neřeší. Jo? Ale je to takové, už je to dost obtížné tím jako argumentovat. Jo? Třeba se můžeme pak říct, že na nějaké konkrétní věc se vám podíváme, jestli se tam něco dá najít nebo nedá najít, protože já si myslím, že to moc nemáte šanci. Čím se dá taky argumentovat, jsou takzvané, což si myslím, že může zvládnout dobře i like, tak jsou cíle a úkoly územního plánování ve stavebním zákoně. Jsou to dva paragrafy stavebního zákona, najdete si to prostě na internetu docela snadno, kde jsou takové jako obecné formulace o hospodárné využívání území a tak dál. Ale vy se o ty formulace můžete opřít. A proč je to důležité, je to, že tím vlastně míříte zase už jako na tu nezákonnost. Územní plán musí plnit cíle a úkoly územního plánování. Takže vy vlastně, když budete argumentovat, že je to nehospodárné využívání území, protože vymezuje příliš mnoho zastavitelných ploch, tak máte šanci jako uspět. Jo? Ale zase musíte vystavit tu argumentaci, nestačí říct, metropolitní plán nehospodárně využívá území, ale musíte říct, vymezuje příliš mnoho ploch. Neetapizuje, tyhle jsou vhodnější, tyhle jsou méně vhodné, navrhuji, aby tyhle byly vymuty. Jako musíte si s tím dát nějakou práci, ale je to věc, o kterou si musíte jako opřít. A v případě, že nejste jakoby odborník a je třeba pro vás jako těžké se vyznat, najít si něco, já nevím, v stavebním zákoně nebo tak, tak třeba naši právníci jako vždycky doporučí, že se vlastně nemáte bát jako argumentovat vlastně takovým tím jako selským rozumem. Přesně to, že nechcete, aby pod vašima oknama vedla ta silnice. Ale jako uvádět jako konkrétní fakta, konkrétní argumenty. Nejenom jako, že se vám to nelíbí, ale že nechcete, protože to zhorší dopravu, blá, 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 blá. Jo. A klidně i takhle vlastně jakoby svými slovy. Je to rozhodně lepší, než to jako nepodat, nenapsat. A i vlastně takováhle argumentace, pokud bude aspoň prostě nějak konkrétní a nějak faktická, tak má dost velkou šanci, že uspěje buď to teď v tom jako vypořádávání, anebo pak třeba u nějakého soudního sporu.
Jo? Když napíšete, že se vám to jenom nelíbí, nebo prostě něco, tak jako nic takového neuspěje. A dokonce, co je velmi podstatná věc, a tím už se přesouvám jako pomalu ke konci, tak je, že můžete v těch námitkách navrhovat řešení nebo varianty toho řešení. A v případě, že to uděláte, tak se tím musí ten pořizovatel zabývat. Vlastně musí ty vaše varianty jakoby vyhodnotit. Vlastně v tu chvíli děláte trošku práci jako za zpracovatele toho územního plánu. Začnete si hrát jako na urbanistu, začnete říkat, tady to nemá být zastavitelné, to má být tady. A nějak to odůvodňujete. Děláte trošku takové jakoby práci za někoho, ale má to kouzlo v tom, že on se tím vaším navrhovaným řešením a těma variantama toho řešení musí zabývat a musí to odůvodnit. A v případě, že se vám to zase jako nelíbí, tak máte šanci zase to napadnout. Jo? Takže mu vlastně, jako když to dobře napíšete, tak mu vlastně přiděláte jako takovou práci, že třeba vám ten pořizovatel radši jako vyhoví, než aby tohle všechno musel jako odůvodňovat. Jo? Takže musíte si s tím opravdu dát práci, ale když si ji jako dáte, tak máte šanci uspět. Tady jenom, to už je opravdu složité, to už teď se nebudu tomu věnovat, ale na všechno najdete prostě podrobnější návod. Tohle je víc z toho, co nám dělal právník, jeden z nejlepších právníků na stavební právo tady. Tak koho to bude zajímat, tak si může to pustit, tam právě jako tyhle ty věci radí a radí to tam podrobně. Petr Svoboda. On se vlastně zabývá stavebním právem a právem životního prostředí. Jo. A najdete právě záznam z toho, kde radí, jak to odůvodňovat. Jo. A ještě úplně taková jako skoro až zábavná věc na závěr, tak vlastně z kanceláře náměstka vyzývali k tomu a z kanceláře metropolitního plánu, že máme podávat takzvané pozitivní připomínky, jakože se nám něco v metropolitním plánu líbí a chceme, aby to tam jako zůstalo. Tak jsem se na to ptala právníku, říkám, že jsem v životě neslyšela něco takový jako pozitivní připomínka nebo pozitivní námitka. Ale právníci říkali, ať to jako klidně podáváme. A je to vlastně z toho důvodu, že vlastně magistrát by sám uměl jako vyhodnotit jako veřejné zájmy a sám to odůvodnit. Jenomže oni jsou tak nemožní, že to jako moc neumějí. Takže když vlastně dáte tu pozitivní připomínku, že třeba, já nevím, mezi verzí metropolitního plánu 2018 a tou současnou se něco změnilo k lepšímu, třeba zmizelo nějaké zastavitelné území, je dneska nezastavitelné, nebo se snížila zástavba, nebo něco takového. Vy řeknete, že to chcete, nebo ani nemusíte řešit, co bylo ve verzi 2018. Jenom třeba řeknete, že se vám líbí, že tady v Nuslích je prostě šestipodlažní zástavba, že to prostě odpovídá charakteru, bla, bla, bla. Tak je to podstatné, protože jako s velkou pravděpodobností teď v tom veřejném projednání, no s velkou pravděpodobností, s jistotou, ve veřejném projednání nastoupí právníci developerů a budou chtít pravý opak. Jo, takže ve chvíli, kdy tam vlastně bude mít magistrát tyhle ty pozitivní jako námitky, tak on se o to bude opírat tom svým odůvodňováním, bude vyvažovat ty zájmy. On by to měl dělat bez nich, ale i když jsou tak nemožný, tak jim musíme trošku pomoct. A tady tím už úplně končím, to jsou důležité termíny. My právě jsme si vymysleli, to je nápad tady vlastně Valérie ze Suší, děkuju, že uděláme burzu připomínek na Mariánském náměstí 3. týden v červnu. Od pondělí do středy, vždycky odpoledne tam budeme. A chceme tam pozvat právě spolky a zástupce veřejnosti, aby se tam mohli jednak sbírat podpisy a jednak vlastně i sdílet ty svoje připomínky a námitky, protože v nějaké části Prahy si někdo něčeho všimne a někdo jiný něčeho jiného a teď vlastně zjistíte, aha, u nás je ten problém taky. Takže chceme udělat takovou, říkáme tomu, burza připomínek a je to den před druhým veřejným projednáním, což třeba co magistrát udělat nesmí, tak je utlout veřejné projednání. Jo. Takže kdyby se nám podařilo ve velkém počtu přijít na veřejné projednání a otravovat tam do nočních hodin šťouravými dotazy a oni by to nevydrželi a utli by to, tak to je třeba důvod, na kterém se může jako nejenom na tom, ale na nějakých dalších věcech, tak se třeba může územní plán shodit celý ten proces. Jo. Takže to třeba, kdyby se nám podařilo, tak to by mohlo být docela dobré. A dokdy máte podat námitky, to si myslím, že už víte. A tady jsou pak nějaké pozvánky na nějaké debaty nebo na to, kdy jsou kde kontejnery. To teď vůbec nebudu už tady pouštět, protože už je strašně dlouho a už strašně pozdě a už strašně dlouho mluvím. Ale najdete to všechno na webu Arniky, včetně té prezentace. Případně, když jste tady vyplnili docházku, tak vám ji pošlu přímo do mailu, ať to nemusíte někde hledat. Jo. Já se chci zeptat právě úplně konkrétně na tu nepřiměřenost, jo? Protože tady vlastně jak je ten blok, jak je Mečislavka, tady to zrno zrnko, tady jsou všechny budovy pětipodlažní
S tím, že ty rohové budovy na rohu tady Mečislavky a tam ten druhý roh, tak jsou šestipodlažní. A tady vlastně má vzniknout místo těch garáží, které jsou při zrnou zrnku, tak má vzniknout šestipodlažní budova. Je to chtějí jakoby napojit. Tam samozřejmě nechcem šestipodlažní budovu, chcem pětipodlažní budovu. A jestli ty, nechci říkat jako to, ale jestli ta argumentace ty nepřiměřenosti by v tomhle případě byla nějakým způsobem jako regulérní. Protože my chceme, aby postavili prostě, když už se tady stavět má a víme, že se tady stavět má, ale aby ten barák byl prostě opatrovnější. Jestli to je nějakým způsobem třeba průchodní, jestli se dá argumentovat tou ať jsem zapomněl ten termín, nepřiměřeností. Jo, že jako většina stávající zástavby je pětipodlažní. Ale v tom chcete, bloku. V tom bloku. A vy chcete, aby byla taky pětipodlažní. No, jenom ty rohový jsou prostě, jo. Když se budete tady odsaď podíváte se, tak to uvidíte, že ty rohový vlastně baráky jsou. Jo, rozumím. Když přemýšlím, jak byste mohli argumentovat, tak vlastně vy, jako ten metropodní plán má ten systém těch čtverců, kde má těch 4 až 6, tak vy po něj nemůžete chtít, aby třeba jako snížil tu podlažnost, protože jste v tom 4 až 6, on tam nic jiného nemá, že? On tam má pak 4. Jo. Teoreticky jste mohli chtít snížení na 4 s tím, že oni mají k tomu ještě ustupující podlaží podle pražských stavebních předpisů. Ale já si myslím, že oni by vám pak hodně oponovali tím, že budou chtít nějak efektivně využívat území, bla, bla, bla. Ale co byste si myslím mohli chtít, tak je do toho popisu té lokality chtít vlastně přesně ten popis, jo, což bych třeba doporučila úplně jako všem napříč Prahou, protože dneska tam je... To vám tvrdil jako teď... A při projednávání územního plánu, anebo při projednávání stavby, že nejste účastníky řízení. No, tak to je prasárna, to nemůžu nazvat jinak, jo. Ale je blbý to, že když chceme prostě podat připomínku nebo k námitku metropolitnímu plánu, tak musíme mluvit jako tou jeho řečí, že nemůžu to třeba říct jako prostě tak, jak si myslím, že by to mělo vypadat, jo. No. A my... Ten barák jako má být. No. No. No, no takhle, si myslím, že ten barák bude dřív stát, než budeme mít metropolitní plán, jo. Ale pokud bychom si měli říct, jak argumentovat, jako, jak podat námitku k metropolitnímu plánu, tak bych vám asi jako doporučila tady ten cílový charakter lokality, to je prostě naprosto obecný popis, jo. A podle mě by pro většinu těch lokalit měl být mnohem konkrétnější a přesně by se tam měl popsat ten převládající charakter, čili kdybych to psala, tak tam v tom cílovém charakteru napíšu, že převládací charakter zástavby je prostě pětipodlažní zástavba s šestipodlažními rohovými dominantami, které mají půdorys maximálně 30x40 metrů ty domy, jo? Nebo něco takového. A že i ty domy vlastně jednotlivé jsou nějak velké a popsala bych to takhle nějak jako slovy, čísly, popsat se to dá, jako i když oni to nechtějí třeba... dělat jakoby funkčním využitím, tak i když chtějí tou cestou, že budou popisovat charaktery, tak to vlastně můžou udělat. Takže já bych vám třeba doporučila podat námitku v tom smyslu, že požadujete, aby cílový charakter lokality Nuslí se zpřesnil a byl vlastně popsán a i bych navrhla jak. A navrhla bych to takhle nějak. To je jedna možnost a jako s tou výškou v těch čtvercích, tak oni vám stejně řeknou, že to je 4 až 6 a že se má přiblížit k tomu okolí. Tak tam vlastně by se to pak řešili až jako v územním řízení a tam vám zase někdo třeba řekne, že nejste účastníky řízení, že? Takže tam je to jako problematické. No, takže jako kde si myslím, že je šance je třeba to chtít dostat do toho charakteru lokality. No a jinak v tom vlastně, jak je metropolitní plán hrozně jako rigidní v té své celé regulaci, tak nevím, kam to moc jinam dostat. Jo? Pak byste třeba museli požadovat, že chcete pro tu svoji lokalitu územní studii, která by to řekla přesně, jo? Nebo nějakou všakou možnost, nebo regulační plán. No. Chtěl bych poděkovat Aně Vinklárkové za to, že se stoupila k nám do Nuslí, ale já neosvětlu, a to trochu nás tady osvítila. A já vím, že ty jsi zmiňovala, že bys byla ráda, aby takových osvětových akcí bylo víc, tak doufám, že se podaří brzo zase něco podobného uspořádat. A vám děkuju, že jste přišli v takhle hojným počtu. Doufám, že to pro vás bylo stejně poučné jako pro mě. A
že z toho vzejde spousta validních námitek a připomínek. A chtěl bych vás poprosit, abyste sledovali stránky všech pořádajících organizací. Spolu i zvlášť pořádáme spoustu zajímavých a různorodých akcí. A tak já doufám, že se brzy zase na nějaké uvidíme. Díky. Děkujeme.